Zdravím vás, tady Dominikova říct. Dneska je pátek 4. května 2018, je zhruba 3 čtvrtě na 9 večer a já bych se chtěl v tomto videu podívat na to, co se vůbec tento týden stalo na trzích, jak vypadá denní graf na akciových indexech a projdeme taky několik akcí a sektorů, protože tady máme dneska poměrně silný den a vypadá to, že by mohl ten trh zase začít trendovat. Takže já mám teď tady před sebou Spider a na levé straně mám tady tři časové rámce, na levé straně mám tady denní graf, tady hodinový, tady 30 minutový graf a vidíte dneska vlastně tuto obrovskou svíci, která se tady tímto způsobem utvořila, je Spider aktuálně plus procento 55. Buduje tady denní squeeze, to je to, co tady sleduju a my jsme včera vlastně v live roomu, v občním live roomu na Tradesmart.cz zadávali výpisy put spreadu, které dneska expirovaly. Tady právě, když se ta cena včera zastavila, nad 200 denní klou, klouzavým průměrem. Takže ty spready de facto byly, byly v plusovém, skončili v zisku a měli jsme tam taky obchod na Alibabě, protože tam měla earnings Baba a tam jsme měli vypsan také put spread ze včera. A vidíte, že baba, baba tady prostě jede dneska hodně silně nahoru, je plus 4%. Aktuálně. Ona otevřela tady, na tom nižším grafu je to vidět, ona otevřela mírně gapem dolů. Tady našla ale support, pořád držela vlastně tady ten trend na tom, na tom 30-minutovém grafu i na tom hodinovém. A potom tady vlastně, jakmile vzala tuto rezistenci na 184, tak vlastně pokračuje dál směrem nahoru. Takže já jsem tam ten put spread vypsaný zavřel a rovnou jsem tam ještě dneska otevřel právě tady na tom průrazu dlouhodobější pozici s kolobcemi právě na Alibabě, takže to budeme rozebírat zase příští týden v live roomu a jinak co se týká ještě dalších pozic tak velmi dobře vypadá Netflix který se tady odráží od tohoto supportu od 306 a drží tady vlastně velmi pěkně tento trend na 200 denním klouzavým průměrem a e, očekávám nebo spekuluji na to, že ta cena by mohla právě prorazit e, nebo ona už ji prorazila vlastně tady tuto konsolidaci a půjde otestovat e, úroveň kolem 325 až 330, takže já tam mám e, call debitní spread 320, 325, takže jakmile by ta cena se přiblížila sem, tak si myslím, že tam bude slušný zisk a budu to zavírat. Pokud se podíváme ještě na další akcie, tak velmi zajímavý je Apple a APL, který je de facto na absolutním vrcholu. Proráží tady úroveň dneska 182,53, aktuálně je na 183,87, plus 4% a vypadá to, že bude pokračovat. Dál v tom trendu. Jo, ještě jsem se chtěl podívat jenom na tu babu, protože ona má tady týdenní squeeze. Na základě toho, právě jsem se rozhodl vstoupit do těch dlouhodobých pozic, do té dlouhodobé pozice, protože má tady velmi pěkný pattern, který obchoduju. Navíc týdenní squeeze, ten trh byl tady přeprodaný podržel tady vlastně tento support, odráží se od tohoto klouzáku a e, očekávám, že ten trh by mohl pokračovat e, dlouhodoběji dál. Tak, když se podíváme e, dál, to znamená Apple na nových maximech, e, velmi dobře vypadá taky NVIDIA, NVDA, která, e, pokud jsem vemu ještě týdenní graf, tak e, na tom týdenním grafu vidíte tento nádherný vzorový trend. De facto to nebylo nic jiného než zatím tady pullback a vypadá to, že ta cena by mohla dojít otestovat tady ten předchozí vrchol a případně vytvořit vlastně nový a pokračovat v tom svém trendu dál, zatím tady není nic porušeného. tady ta cena na denním grafu vlastně podržela tuto symetrii, zároveň to byl poměrně silný support, teď tady stojí akorát na této rezistenci kolem 240 dolarů, ale myslím si, jakmile by došlo k proražení, takže půjde otestovat tady tu 250. Takže je vidět, že celkově na těch trzích dneska převládá samozřejmě pozitivní nálada. A když se podíváme právě na ten Spider, nebo klidně i na Q, tak tady na tom týdenním grafu na Spideru se tvoří tato konsolidace. Ten trh byl tady od začátku roku velmi volatilní a teď tady to vypadá, že tady vlastně ten trh tvoří tento trouhelník. Tady někde máme i ten 200-denní klouzavý průměr na tom denním grafu, který tam hrál klíčovou roli, od, od kterého se ta cena vždycky odrážela a i teď se odrazila. Máme tady na výkli grafu vlastně poměrně dost přeprodanou uh, situaci na tom trhu, která vidíte, že tady byla za poslední 2-3 roky, de facto jednou nebo dvakrát se to tady přiblížilo právě uh, v těch výplasích, v těch výplachách, které které byly tady v roce 2015-16 a uh, může se klidně stát, že opravdu tady ta cena prorazí tento, tento trouhelník a bude prostě pokračovat dál v té své jízdě. Takže já tam mám nakoupený osobně uh, strangle dlouhodobější na zhruba 45 dní a očekávám nebo spekuluju, že ta cena se tady dostane z tohoto trouhelníku a nějakým Nějakým způsobem se rozjede na jednu nebo druhou stranu. Zatím to vypadá, že opravdu tady ten support okolo uh, té dvoustovky toho 200-denního klouzového průměru, je tady poměrně silný a uh, už několikrát vlastně uh, se tady vyplatilo vypsat právě put spready uh, na základě na odraz od uh, té dvoustovky. Teď je tady navíc denní squeeze, takže samozřejmě ten trh se může rozjet jakýmkoliv směrem, ale teď je tady opravdu dneska poměrně hodně silný den na tom odrazu od té dvou stovky, takže vypadá to, že bychom mohli dostat konečně zase nějaký trhy, který začnou trendovat a budou se tam objevovat ty pullbacky, které tam budeme nakupovat ve směru dál toho hlavního trendu. Takže já se tady dívám ještě na nějaký další trhy, velmi dobře vypadá i Vin Resorts, na denním grafu je tady blízko rezistence 194, ale de facto tady drží tento trend, který tady je. Pokud by prorazil, tak si myslím, že může pokračovat dál nahoru. A když se tady dívám ještě na sektory, tak se můžeme podívat ještě na XLFK, protože celý ten finanční sektor vypadal vlastně v týdnu. My jsme to hodně rozebírali právě při těch živých vysíláních, že už to vypadalo, že opravdu to tady prorazí ten support, ten finanční trh. Toto je teda XLFK na, de na denním grafu a ono tady má vlastně denní squeeze. A vypadalo to, že opravdu to vezme tento support, protože tady ho to několikrát testovalo a teď to dělalo takovou tu poslední nohu a už to vypadalo opravdu, že tady dojde k tomu proražení, ona to dokonce ta cena ho prorážila, ale ta svíčka se potom stáhla, vytvořila vlastně tady tento, tento uh, pinbar, by se dalo říct, u toho supportu je tam denní squeeze, teď se to zase vrací zpátky, takže myslím si, že ten finanční sektor zatím tady stále drží ten support. Může se stát samozřejmě cokoliv, může to být pouze retracement zpátky a, a jedeme níž, ale víceméně i to mi je jedno, protože tam mám taky uh, nakoupený vlastně straddle, strangle a je potřeba jenom, aby se to na nějakou stranu vydalo. Takže máme tady trhy, kde je, je hodně squeezeů, odráží se to od supportů a myslím si, že to bude příští týden poměrně hodně zajímavý. Takže uh, jenom bych vám chtěl ještě ukázat, že... Tady vlastně ve skupině, kdo tam nejste, tak máme tady vlastně uzavřenou facebookovou skupinu, pokud se tam chcete přidat, tak ten odkaz najdete dole pod tímto videem a já tady sdílím právě ty obchody, když, když, je zavírám, vstupuji do nich a tak dále a je to takový follow up k tomu live roomu, který tam máme, takže tady vidíte, že jsem dneska vlastně dával, že oba výpisy put spreadů ze včerejšího live roomu na Spider Baba jsou v plusu a tady pod tím vlastně vidíte i některý právě členy kteří ty obchody měli taky, který, protože jsme tam zadávali vlastně společně, takže tady Michal vlastně píše, že Spider plus 85% Babu hloupě brzo při poklesu v mínusu Vladimír taky se měl nutkání to zavřít ale vydržel jsem Petr píše tady plus 55% plus 65% každé procento se počítá D, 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 Minoslav Doubrava zavíral Babu plus 96,7%. Jo, nebo stále jí má. Pak tady psal už 99,2%. Dál, já jsem tady vlastně odepisoval a posílal jsem obrázek právě s tou eee, call opcí, do které jsem tam vstupoval, která vlastně de facto už během pár hodin se zhodnotila o 135 dolarů. Eee, d, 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 a pak tady píše Vladimír Baba. 98%, jen plus 80%. Takže vidíte, že to nejsem jenom já, kdo, kdo tyto obchody dělá, ale opravdu se tam začíná budovat poměrně dobrá komunita traderů, obchodníků a investorů. A vysíláme tam vlastně každý úterý a čtvrtek, takže pokud chcete, určitě se k nám můžete přidat, případně do této Facebookové skupiny a jinak na Trade Smart Live, kde právě probíhají ty živý, živý, vysílání, kde mě můžete vidět právě živě obchodovat s obcemi, akciemi, provádět tam různé obční obchody, výpisy spreadů, nákupy debitních spreadů, skalbujeme tam i intradenně, pokud je příležitost právě Spider a některé akcie s obcemi. Další živé vysílání bude 8.5. v úterý od 2045 a navíc tady najdete vlastně všechny ty záznamy z předchozích živých vysílání. Takže tady je opravdu série, jde živé vysílání z 3.5., 1.5., 26.4., 24.4., 19.17. 17. a tak dále, 27.3., 23.3. Tady jsme měli, měli povedený intradenní obchod na Spider, 23. 16. a tak dále. Je jich tam opravdu, opravdu řada od začátku roku, každé to vysílání má de facto přes hodinu, takže tam jsou hodiny záznamů, kde si myslím, že je hodně hodnotných informací, které si tam de facto, když se tam přidáte, můžete přehrát zpětně a pak samozřejmě se připojovat na ty živý vysílání. Takže já doufám, že to dneska pomohlo, doufám, že začnou ty trhy nějak více konečně trendovat, aby jsme tam mohli uplatnit ty strategie, do těch trendových trhů a vidíme se další úterý u živého vysílání právě na Trade Smart Life a nebo v dalším free videu.